Já jsem ani pořádný závody, že jo. Ale jsem to brala jak trénink, já jsem šla ideálně pěšo. Za chvilu můžeš, jak se ti bude chtít. Jo? Jo. Dobře. Thank you.
to velší. Otázka. Vidíš, koliká oběhačka po cestě rychlejší. Ano, je to hruto. Pojď tady, Tomáš. Thank you.
trenér. Jednu a sedm. Tempo? Jo. Já 5.01. No, dobrý.